Camponotus vagus. Ano, to je téma dnešního videa. Máte se na co těšit. Jako první tu máme Mesor barbarus. Jsou to zrnojedi, takže logicky žerou semena. Ale více informací o tomto druhu najdete v tomto videu. Camponotus vagus je oblíbený i mezi chovateli. Nejen kvůli své velikosti, ale i klidné povaze. V zajetí je ideální volbou pro mírně pokročilé chovatele. Tito mravenci preferují suché hnízdo s vysokou prudičností. Skvěle se hodí Sadra formicarium, které napodobuje jejich přirozené dřevní prostředí. Není potřeba ho zvlášť vlhčit, postačí jen malá zvlhčovací komora, ideálně na okraji hnízda. Teplota by se měla pohybovat mezi 22 až 28 stupni Celsia. Vyšší teploty podpoří rychlejší vývoj, ale je důležité zajistit dostatečné větrání, aby se zabránilo hromadění vlhkosti. Nejen v zajetí mají rádi sladké roztoky, například med s vodou, beetle jelly nebo sugar boost, který ale pravidelně měníte, aby neplesnivěl. Bílkoviny jim dodáte pomocí hmyzu. Cvrčci, mouční červy nebo drobné mouchy jsou ideální volbou. Nezapomeň, Camponotus vagus je druh ze střední Evropy. Potřebuje hibernaci. Na konci podzimu je třeba kolonie přemístit do chladna. Ideálně 5 až 10 stupňů Celsia po dobu asi 3 až 5 měsíců. Bez této pauzy může být kolonie slabá nebo přestane klást vajíčka. Kolonie roste pomalu. První rok může mít jen desítky dělnic, a s trpělivostí a dobrými podmínkami dosáhneš během pár let stovek až tisíců jedinců. Jejich chov je fascinující. Sledujte, jak pečují o larvy, jak si předávají potravu a jak se organizují. Když žádný z nich nevelí. Mravenčí demokracie v přímém přenosu. Jejich tělo je rozděleno na 3 části. Hlava, hruď a zadeček. Ten je od hrudi oddělen tělní stopkou. Jsou známí tím, že mají tělo pokryté stříbřitými chloupky. A koukněte se, jak je na této fotce krásně černý. A ano, pod světlem se leskne. Královna může měřit až 1 cm. A dělnice, ty mají kolem 5 mm. A věděli jste, že v Česku patří mezi jednoho z největších mravenců? To by bylo o tomto druhu prozatím vše a čau!